Jen podotknu, že video je o mimozemšťanech, ale jen o takových, které nám NASA a média hlavního proudu představují. Ale to už je každého věc, čemu věří, že ano. Zde na Zemi si lidé často kladou otázku, zda jsme ve vesmíru sami, nebo nejsme. Ačkoliv tato otázka nebyla zodpovězena podle mainstreamových médií a NASA ani v roce 2020, zdá se, že je tu několik nových objevů, které zvyšují šanci na existenci mimozemských entit. Nálezy na nejbližších planetách ve vnější sluneční soustavě a daleko za ní poukazují na možnost, že by jiné světy mohly hostit organismy od bakterií po technologicky zdatné bytosti. Nová zjištění v roce 2021 možná konečně odhalí, kdo další by tam mohl být. Nicméně do té doby si budeme muset vystačit s letošními objevy a tady je pětice těch nejdůležitějších. Bakterie dýchají vodík, možná i mimozemšťané. Většina pozemšťanů, tedy nás lidí a zvířat, potřebuje k přežití kyslík. Ale kyslík není ve vesmíru běžný a tvoří ho asi 0,1% běžné hmoty vesmíru. Je zde mnohem více vodíku, 92%, a helia 7%. A mnoho planet, včetně plynných gigantů jako Jupiter a Saturn, se skládá převážně z těchto světelných prvků. V květnu vědci vzali E. coli, bakterie nacházející se ve vnitřnostech mnoha zvířat i lidí, a obyčejné droždí, houba používaná k pečení chleba k výrobě piva, a zkoušeli, zda mohou žít v různých prostředích. O těchto mikrobech je již známo, že přežijí bez kyslíku. A když byly umístěny do baňky, naplněné čistým vodíkem nebo čistým heliem, dokázali růst, i když pomaleji než obvykle. Zjištění naznačují, že při hledání organismů jinde ve vesmíru bychom měli začít brát v úvahu místa, která se podobají Zemi jen málo. Život se může vyskytovat kolem černé díry. Při hledání života v jiných světech se většina vědců drží zajetých předpokladů. Hledají tedy světy o velikosti Země, obíhajících kolem hvězd podobných Slunci. Mohly by však existovat mnohem exotičtější konfigurace, jako je planeta kroužící kolem a zahřívaná černou dírou. Na první pohled se takový scénář zdá absurdní, ale na rozdíl od populárních vyobrazení černé díry jen nenasávají všechno kolem sebe. Gravitačně stabilní oběžné dráhy jsou možné a světlo z kosmického záření, relikt s teplotami blízkými absolutní nule z raného vesmíru, který prostupuje celým vesmírem, se zahřívá. Jak dopadá do černé díry? To by mohlo poskytnout teplo a energii všem organismům, které se náhodou vyvinuly na tak zvláštním místě. Tisícovka míst, ze kterých nás mimozemšťané mohou sledovat, když hledáme bytosti mimo naši planetu. Je důležité mít na paměti, že možná nejsme jediní, kdo hledá. V říjnu přišli vědci s katalogem 1004 blízkých hvězd, které by byly v dobré pozici pro detekci života na Zemi. Pokud by tam pozorovatelé hledali z planet obíhajících kolem těchto hvězd, byli by schopni vidět známky biosféry v atmosféře naší planety, uvedla hlavní autorka studie Lisa Keltenegger. Pomocí pozorovacích nástrojů
podobných metodám časování tranzitu, které používají naši astronomové ke studiu exoplanet, mohli takoví mimozemští diváci lovit kyslík a vodu v naší atmosféře a možná dojít k závěru, že Země je dobrým domovem pro organismy. Většina mimozemšťanů je pravděpodobně mrtvá. Kde je život, tam je také smrt, i když si rádi představujeme, že se naše galaxie hemží technologicky vyspělými bytostmi schopnými nás kontaktovat. Na druhé straně je poznání, že všechny kultury se vyvíjí a zanikají, což znamená, že spousta vesmírných společností pravděpodobně učinila to samé už dávno. Model, který byl vydán v prosinci, dal těmto pravdám určitá čísla, a to s přihlédnutím k věcem, jako je prevalence hvězd podobných Slunci, hostujících planety podobné Zemi, frekvenci smrtících supernov působících na záření, čas potřebný k vývoji inteligentního života, pokud jsou vhodné podmínky, a možná tendence bytostí na určité technologické výši se zničit. Analýza zjistila, že nejvyšší pravděpodobnost života, který se objevuje uvnitř Mléčné dráhy, pravděpodobně nastala před asi 5,5 miliardami let, ještě než se naše planeta dokonce vytvořila, což naznačuje, že lidstvo je v galaxii relativně pozdní civilizací a že spousta našich potenciálních partnerů z jiného světa již neexistuje. Mléčná dráha by se mohla hemžit světy z oceány. Oceánské světy, které jsou klasifikovány jako ty, které mají na svých površích nebo těsně pod nimi značné množství vody, jsou ve sluneční soustavě překvapivě běžné. Země je zjevně jedním z takových míst, ale předpokládá se, že Jupiterův měsíc Europa hostí pod svou ledovou skořápkou obrovské moře a o Saturnově měsíci Enceladus je známo, že z jeho vnějšku srší vodní gejzíry. Proto asi za 10 let bude vypuštěna sonda, která by tyto mimozemské vodní světy měla prozkoumat. Pokud jde o oceánské světy mimo naši sluneční soustavu, ve studii zveřejněné v červnu vědci zkoumali 53 exoplanet podobných velikostí Země a analyzovali proměnné, včetně jejich velikosti, hustoty, oběžné dráhy, povrchové teploty, hmotnosti a vzdálenosti od jejich hvězdy. Vědci dospěli k závěru, že z 53 zhruba čtvrtina může mít ty správné podmínky, které lze považovat za oceánské světy, což naznačuje, že taková místa mohou být v galaxii relativně běžná. A to není zdaleka vše. Kromě toho v roce 2020 vědci přišli na to, že kometa, později překvalifikována na planetku Oumuamua, může být mimozemským plavidlem a tuto možnost ještě nikdo nevyvrátil. Mimozemské bakterie mohou žít v oblacích Venuše. A v neposlední řadě tu jsou i zatím podivné signály z Proximy Centauri, která má podle všeho dobré podmínky pro život. Vědci zatím signály analyzují a nejsou tedy dosud schopni potvrdit ani vyloučit, že došlo k zachycení mimozemské civilizace. Tak a toto je konec k tomuto videu. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalších videí naslyšenou.